Pane trenére, bavíme se krátce po tom vašem prvním, respektive dvojtréninku, tak povězte fanouškům, co všechno jste stihl během toho necelého dne tady v Pardubicích udělat. Tak už to bylo od rána, to od 7 hodin jsem chtěl už fungovat nějak v kabině, abych si to prošel ty prostory, protože jsem tady nikdy nebyl, vždycky jako host. A připravil se na ten dnešní den, jak už pohovor s oficiální s hráčem a s realizačním týmem už jsme se sešli včera, už jsme si to všechno prodebatovali, naplánovali jsme si trénink dneska na 2 skupiny, protože jsem chtěl vidět všechny hráče najednou v akci. Měli včera volno, takže i podle toho vypadal ten trénink a je to dobrý. Jsem rád, že jsem tady, pracujeme, fungujeme, jdeme do toho. Fanoušci mohli tu první polovinu tréninku vidět živě na Facebooku. Povězte, co bylo jeho náplní, co jste chtěl hráčům v té první jednotce, aby si vštípili třeba? Je to přístup. Přístup, disciplína, respekt jeden k druhému a odřít práci naplno. Každodenní tvrdou práci se můžeme někam posunout a hráči to musí mít v sobě, že když vstoupí na ten led, začíná naše práce, musíme to odmakat a potom je ta zábava ten hokej nebo ty prvky toho soutěžení, blafáky, bago, to, u toho taky si myslím, že musí být, nastolit řád, dotkl jsem se už trošku taktických věcí samozřejmě, protože čas letí a nemáme čas se tady jenom bavit. Určitě nebudete prozrazovat detaily taktiky, tak zkusme to jinak. Na čem byste chtěl zapracovat? Která herní činnost vám, řekněme, i napověděl první trénink? Předpokládám, viděl jste i poslední zápasy. Co budou vaše ty první taktické kroky? Tak když jsem viděl nějaké komentáře v televizi i od třeba Pavla Richtera nebo takhle, člověk to sleduje, že, nebo tam to šef, když se hrál v Litvínově zápas, že tady není od čeho se odrazit. Já myslím, že každý trenér si to musí nastolit podle sebe a všechno začíná od obrany. Tam, když bude jasně daný řád a hráči budou vědět, jak zaskočit jeden za druhého. Samozřejmě jsou tady kluci, kteří umějí dát gól, využít toho přesilové hry. Je to soubor všeho, si myslím, ale určitě ta obrana rozhoduje všechno. V Pardubicích se vždycky hrálo spíše dopředu. Je to dané historicky, prostě Pardubice vždycky byly kombinační. Takže v útoku nevidíte takový problém, že prostě základem je obrana a tam je to takový ten startovní můstek. Ale chtěli bychom se svými kolegy znovu to nastolit, aby ten hokej prostě byl takový, ale jsme momentálně v situaci, kdy ty goly nesmíme dostávat a to je obrana. A jasný vzkaz hráčům prostě nedostávat goly. Ale to neznamená, že nemůžeme hrát útočně. Jo, dneska jsou tady typy hráčů na to, ale když si splníme všechno vzadu, ti hráči mají drive dopředu a tam to třeba jenom trošku zjednodušit, jít do tlaku a ty goly přijdou potom sami. Už jste to zmínil, že jsme trénovali na 2 party. Důvodnil jste to, může být i důvodem to, že vlastně ten kádr, který se zde sešel, byl stažen třeba Patrik Poulíček z Ústí nad Labem, že vlastně těch kluků je vícero, abyste prostě poznal opravdu všechny, kteří můžou hrát za Ačko. Byl to ten důvod toho, že jsme to udělali na 2 party a stáhli jsme všechny ty kluky, kteří jsou k dispozici, protože ten kádr možná bude třeba, abychom drželi širší, kvůli nemocem, kvůli zranění, ale nesmíme zapomenout také na to, že potřebujeme, aby hráči, kdyby se došlo k plánu B, odehráli 15 potřebných zápasů do konce základní části. Nebo... Dušan Salfický to na včerejší tiskové konferenci zmínil, že je možné, že ten kádr projde nějakou aspoň dílčí obměnou, samozřejmě závisí na ekonomice, na možnostech. Jaké máte vy představy? Vím, že to je spíše otázka na Dušana Salfického, ale určitě vy to budete s ním konzultovat. Už k tomu došlo, chtělo by to posilit určitě v obranných řadách a možná jednoho útočníka, takže na tady těch postech hledáme možnosti, které jsou, nebo není možná tolik, nechceme zase měnit jenom kus za kus, protože tomu už to nějak spolu pracuje už delší dobu a je to otázka nejbližších dnů, ten čas hrozně letí a budeme se snažit udělat maximum, abychom některé hráče tady dostali. Pojďme zastavit u realizačního týmu. Máte 2 asistenty trenéra, byť jsem v nějakém rozhovoru četl, že spíše považujete za spolupracovníky. Proč jste zvolil zrovna Pavla Marka a Ota Kareneckého, vůbec jak celá ta spolupráce se vyvíjela, že jste se takhle dohodli na tomto triumvirátu? Já právě bych je nechtěl kategorizovat tady tím hlavní trenér, první asistent, druhý asistent. My jsme jeden tým, já jsem ten, který do toho dává hlavu do toho chomotu nebo do té oprátky, jsem hlavní trenér, jsem zodpovědný za všechno, ale Když už jsme s Dušanem o tom mluvili, dali jsme si různé alternativy na stůl, jména na stůl a já jsem byl za to, aby mými kolegy nebo spolupracovníky byli lidé, kteří znají místní prostředí a jsou spjati svým způsobem v minulosti s pardubickým klubem a myslím si, že větší ikonu než Otu Janeckého jsem si ani k sobě nemohl přát a Pavel Marek jednoznačně po sportovní stránce zkušený harcovník, který to prožil v Třinci spoustu, ale i tady jako hráč. A je to bývalý obránce, Ota zase útočník, takže ty kompetence budou rozděleny, ať už to na útočnou fázi nebo na obranou fázi. Ale jak říkám, jsme jeden tým, já jsem ta hlava toho všeho, který je za to zodpovědný, takže věřím, že to bude všechno klapat. A po prvních mítincích s chlapama jsem velice spokojený. První zápas nás čeká už nebo až v pátek. Je to brzo nebo pozdě? Je tam nějaký čas na přípravu, a na druhou stranu asi nejde úplně překopat všechno. To je to samé, jak jsme se zeptali, přišli jsme tady včas, anebo pozdě. Je to za 5:12 nebo je to ve 12? Jo? To je otázka, ale času není moc. Bereme to tak, jak jsme to řekli dneska ráno kluku na mítinku, jdeme den pod ní, nedíváme se daleko dopředu. Samozřejmě já už s kolegy ten zápas s Třincem už se věnujeme videu, díváme se na styl soupeře, to, co bychom chtěli hrát my. Takže je to drill, každodenní práce a uděláme všechno pro to, abychom doma vyhráli. To, že hrajeme doma, považujete za výhodu, seznámíte se s pardubickým publikem, které je na jednu stranu věrné, náročné, ale dokáže ten tým, když opravdu hrabe, podpořit. To bych si hrozně přál. Aby ti kluci dali do toho srdce, stát se může cokoliv. My jdeme s jasným cílem, s jasnou hlavou, chceme to vyhrát. Může se stát cokoliv, ale když odvedu dobře svou práci, položím na led svoje srdce, vytrhám si nohy, nebudu říkat odkať, tak ten fanoušek to určitě ocení. A to si myslím, že bychom měli těm klukům štípit a opakovat každý den. Jak vnímáte, že Pardubice jsou 14. a ty návštěvy stále jsou vysoce nadprůměrné oproti Tip Sport Extralize, že vlastně to publikum opravdu vyčkává, až to praskne a opravdu to půjde nahoru? Já myslím, že to je fantazie. Že tady to by si přál každý oddíl, aby i v těch dobrých časech, i v těch zlejch prostě ti lidé tady chodili se bavit, chodili podporovat, nepískat a ne léčit si nějaké své mindráky, ale jsme jedna parta, jedna rodina a jdeme za jediným společným cílem prostě udělat všechno pro to, abychom zachránili extraligu pro Pardubice a měli z toho zase radost. Zmínil jste slovo rodina, ta se občas schází na nějakých jednáních nebo prostě na nějakých, prostě se schází. Plánujete třeba se vidět s fanoušky, kdyby to šlo? Já bych byl za to jenom rád, protože každý názor je pro mě hodně důležitý a vemu si z toho to, co já potřebuji, ale více očí více vidí. Já bych byl jenom šťastný, kdyby ti fanoušci nebo to jádro toho fanklubu přišlo a pobavili bychom se a našli společnou řeč a nedívali se na sebe přes prsty, ale fungovali, jak říkám, jako rodina a věděli bychom o sobě. To je prostě strašně důležité, že bych věděl o těch lidech, kteří tady chodí, kterým to leží na srdci, kteří jsou ti praví pardubičáci a já jim už dneska za to děkuju, že vůbec tady jsou. Poslední věc k vám. Dušan Salfický mluvil o svěžím větru. Myslím si, že i ten váš pozitivismus z vás čiší. Že jakoby, jak se těšíte do nové práce? Po x letech se vracíte do Tip Sport Extraligy, do velkou klubu, který na tom není asi tak, jak si všichni představujeme. Jak to celé vnímáte? Těším se strašně moc, ale nechci to spojovat jenom s mou osobou. Je to pořád o těch hráčích, hráči budou rozhodovat na ledě, já budu dělat maximum pro to, abych jim pomohl, abych s mými parťáky prostě udělali pro ně maximum a pak už záleží samozřejmě na nich. Ne ve všech směrech, budeme ti pomocníci, ale jsem strašně natěšený, myslím si, že je to i výhoda, nejsem zatížený nějak těma problémama, které tady byly. Já jsem skončil v Trenčíně z osobních důvodů, odešel jsem domů, byl jsem 2 měsíce nebo 2,5 měsíce s rodinou, s dětma, hlavu jsem si vyčistil, mám strašnou chuť a ta pozitivita, tu musím přenést i na ty hráče. Prostě nechci to zlehčovat, že nejde o život, ale ta práce nás musí bavit. Málo lidí má takovou šanci nebo štěstí, aby se koníček stáhl jejich prací a musíme si toho vážit, že to tak je.